Co pak budeme dělat v prvním kole? Je to velmi jednoduché. Mám hlad, tak si dát sladký sendvič. Snadný. Budeš to mít. To zvládne i dítě. Když mluvíme o dětech. Každý z nás miluje sladkosti už od dětství. Suzy proto přišla se skvělým nápadem. Udělat sladký sendvič. Sendvič s nutelou. Jess z toho bude opravdu moc a moc nadšená. Ježiši, co jsem se o té nutele zamazala? No tak to už to vačí, nemám moc času. Fuh, super. Babi, co to děláš? To je nějaká srodavná metoda? Vždyť je to toustovač. Ach ty vaše technologie. Nikdo neosmáhne ten chleba líp než já. To je vůně. Je čas na arašídové máslo. Trocha babičiny marmelády by také neuškodila. Tak, teď to hezky rozmažeme. To je krása. Proč je to cítit spáleninou? A, Suzy, to je tvůj robot. Je to toustováč, nevím, co s ním je. Musím ho rychle odpojit. Zdá se, že se tousty nepovedly. Ach jo, to čas asi nebude chutnat. Co to pro boha děláte? Nevíte, jak se dělí opravdu skvělé tousty? Stačí trocha strouhaného síra. A několik pestrobarevných barviv. No jen se na to podívejte, to je nádhera. Ten sír je úplně červený. I modrý, i fialový, i zelený, oranžový. Wow. Tadám, podívejte se, jak je to krásný, ale to není všechno. Tousty se musí ještě upéct. Dělat to na pánvi je nudné a vůbec ne chytré. Něco jiného je to dělat nad ohněm. Jsem ochotný udělat cokoliv pro výhru. Překonat zimu. I ještě větší zimu. I žár. Konečně jsem tady. Hotovo, Jess, je čas vybrat vítěze. Začneme prvním sendvičem. Vypadá líp než ostatní. Pane bože, ten sýr se tak táhne. A je tak výborný. Je to opravdu dobrý. Ham? Tak podíváme se, co tu máme dál. Co je sakra tohle? Fuj, hnus. Ble, chutná to jako uhlí. Ale tenhle sendvič je právě mnohem lákavěj. A voní mnohem líp. Mňa, babi, vyhrála si. Děkuji, Jess. Věděla jsem, že mě miluješ. Teď chci palačinky. Vynikající palačinky. To je moje parketa. Ani nedoufejte, že mě porazíte, dětičky. Nikdo neumí palačinky dělat líp než já. Je čas udělat si těsto. Babi, ty si myslíš, že nemůžu dělat těsto? Umím. Stačí všechno nasypat do jedné hluboké mísy. Takhle asi... Ach jo, nejde mi to. No nic. Dopadlo to. Skvěle. Proč se to dělá tak složité? Vždyť je to mixer. Pomůže mi to těsto posadně rozmixovat. Oho, wow. Já nevěděla, že je tak rychlý. Jak mám teďka z toho těsta dostat? No tak. Pryč s tím. Hloupá technika. Suzy, vzdala se velmi rychle. A mě už jen zbylo udělat palačinky. A myslím, že jsem v tom legendární. Ona tak hezky voní. Zbývá už jen přidat máslo. Jej, omlouvám se, vás ušpinil.
Dívejte se, učte se, jak mají vypadat opravdové palačinky. Nesmíte zapomenout na vzhled, víte? Tak, to budete koukat. Tak, očička, pusinku, obličejček, paráda. Tadám, během několika sekund jsem povedla perfektní kopie Huggy Wuggy, ale jedla. A já nemám jinou možnost, než použít něco hotového. Třeba chleba. Ale musíme zbavit těch kůrek. No, koukejte. Tak, dáme tu šlehačku, aby to vypadalo jako palačinky. Uvidíme, co z toho zejde. Tadám, Jess, je čas hlasovat. Wow, to je palačinkový tvar u hlavy Huggy Wuggy. A mimochodem je docela dobrá. A co je tohle? Vypadá to jako obyčejný bílý chléb. No, jo, je to tak. Ne, to rozhodně nejsou palačinky. Ale tady ty velké palačinky naopak vypadají výborně. Jo, tohle je jasný favorit. Už dlouho jsem nejedla nic lepšího. Děkuju, Jess. Víš, že palačinky jsou mojí silnou stránkou. A chci začít s Coca-Coli. Doufám, že mě nesklamete. Co? Coca-Cola? To je hračka. Co je to kvěření? Stačí si vzít obyčejnou kolu. Já ji chci otevřít a ochutnat jí. Myslím, že mě nebude vadit, když to udělám. To je mňamka. Miluju kolu. Sakra, už došla. Takže jí stejně budu muset udělat. Na to musím dát několik čokolád do spálného hrnce, aby se rozpustili. Tak, takhle to zamíchám. No, a je to. A to pálí moje ruce. Musíš na to brát rukavice, vnučko. Tady, tak se nespálíš. Díky. Takže teď tu tekutou čokoládu naliju do láhve. Aby si i máš do poslední chvíle myslela, že je to obyčejná kola. A to ještě není všechno. Teď je čas na bombony M&M's. Jediným problémem je, že to nemůžu rozdělat. Ach, ta mládež. Musíš si to rukavice sundat, víš? Jasně, ještě jednou díky, babi. Tak rozdělám bombony. A nasypuje tam taky. To je výborné, ale vůbec to není zdravé. Kola není vůbec zdravá. Borůvky a med, to je něco jiného. Když je smícháš, je to opravdu něco úžasného. Vidíte, to je paráda. Tak. A teď to hlavně musím pořádně promíchat. Tak, ale tím to nekončí. Teď musím tu láhev dát do lednice, aby to stuhlo. Abych nestrácela čas, zatím si uváčku svetýrek. Tohle všechno jsou úplné nesmysly. Lahodný nápoj si musí dělat z úplně jiných ingrediencí. Vidíte, já začnu růžovou nutelou. Vím, že ještě nezbožňují. Bude z ní skvělá jedlá lahvička. A jako náplň můžete použít cokoliv, co se vám zlíbí. Já udělám první dort se žlačkou, jahodami a piškotami. To koukáte, co? Teď už jen zbývá do tuhle krásu dohromady. Tadám, dobrou chuť. To je až moc těžký. Čokoládovou kulu mám taky. Ale udělat jí bylo mnohem jednodušší. Počkat, kde je babička? Páni, zatímco jsem čekala, jsem si upadla skvělý svetr. Uj, kolu mám asi hotovou. Je čas jít za vnučkou, aby jí mohla ochutnat. Uj,
Už jsem moc stará. Zapomněla jsem na etiketku. Hned to napravím. No, je čas ochutnat vaše koly. Začnu tou, která se nejvíc podobá originálu. Zdá se, že mě ještě něco je. Doufám, že je to něco moc dobrýho. Tyjo, tak to je ta neoriginálnější čokoládová kola na světě. Jsou v ní moje oblíbené M&M's. A ta čokoláda je taky fakt moc výborná. Miluji. Jen musím vyzkoušet zbývající dvě. Teď ochutnám tuhle kolu. Wow, je v ní něco hustýho. Doufám, že to taky moc dobrý. Tyjo, vypadá to jako nějaký syrup. Tak, ochutnám. Med s borůvkama. Babička ví, čím udělat radost. No, zbývá poslední kandidát. Ochutnám tu kouzlující růžovou kolu. Tyjo, zdá se, že v ní je dort. Tak teď se vezmu nůž a rozseknu si ji. Jo, je to opravdu dort. Je to kolo hodný. Rose, tohle kolo vyhráváš. To bylo jasné. Vždyť veřejně mým povoláním. Tentokrát mi musíte udělat hamburger. Burger? Tohle mi jde. Co? Hamburger? To vůbec není zdravé. No, asi už ji ani neposlouchá. No neva. Aspoň budeme mít méně konkurentů. Tak měla bych začít s kotletou. Budu ji dělat vlastníma rukama. Jak jinak? Se vší láskou k své vnučce? Kdo jiný než babička by udělal kotletu ve tvaru srdíčka? No je čas ji šoupnout do trouby. Hned budu zpátky. No jo, prosím vás. A já udělám i housky vlastníma rukama. Navíc každá houska bude mít jinou barvu. Emma ještě nikdy neochutnala tak barevné hamburgery. Jen musím počkat, až se mi ty housky udělají pomocí hořáku. A jsem tady. Ta moje kotletka tak krásně voní. Jsem si jistá, že Emma bude nadšená. Voní to opravdu pěkně. Počkat, cože? To už máme vařit? Ježiš, já to nestihnu. Budu se muset obět nad hambaj smekáče. Emma je má moc ráda. Je fakt paráda, že to dováží tak rychle. A ze všeho toho jídla si udělám vlastní burger. Kdybych ho prodávala, tak by se jmenoval Suzy Burger. Myslím, že se ho Emma zamiluje. Jak můžeš být tak nadšená z toho nezdravého fast foodu? Moje hamburgery jsou mnohem lepší. Krásné, lahodné, originální a taky barevné. To koukáte, co? Proč podle tebe musí hamburgery krásné? Záleží na tom, aby dobře chutnaly. A vůbec, já mám ten nejlepší hamburger. Udělala jsem ho s láskou. A moje vnučka je moc šikovná. Takže se ten burger sestaví sama. Kterým začít? Ententýky, dva špalíky? Ochutnám jako první tyhle barevné. Myslím, že je to dobrá volba. A taky doufám, že jsou nejen hezké, ale taky dobré. Moc dobrý. Ale zkoušela jsem lepší hamburgery. Tak teď ochutnám tenhle. A co je to za hromadu? Mám si ten hamburger sestavit sama? No to ne, babi. Měla si to udělat ty. A tady je poslední varianta, která se mi opravdu moc líbí. Snad mi alespoň tenhle macek bude chutnat. Jo! Jakoby v ní bylo všechno, co miluji z mekáče. To je rozhodně nejlepší hamburger tohohle kola. Suzy, gratuluju, vyhrála si. Hurá, jo! Říkala jsem vám, že Emma z mekáče je vždycky nadšená. Jste připravené na další kolo? Tentokrát musíte udělat palačinky.
To je jednoduchý. Dělala mě palačinky už od malička. Takže vím, co má ráda. Začít se musí samozřejmě s moukou. Moje mouka je mimochodem nejlepší. Hluboké mísy musíte smíchat s vejcem a mlékem. A z toho všeho vznikne skvělé těstíčko. Ruční míchání minulostí. Dneska na to existují speciální pomocníci. Všechny ingredience musíte dát do té velké nádoby. Oj. Mlíko mi moc nechutná. Na druhou stranu, kola, to je úplně jiná věc. Proč vlastně jde do toho těsta všechno, co má Emma tak ráda? Třeba Skittles. A Doritos. A trocha marshmallows by taky neuškodila. A teď se to všechno promixuje. Ta mašina by to měla zvládnout. To určitě bude naprosto nechutné. A já tady mám naopak skvělou směs na palačinky. Už teďka je to těsto moc dobré. Teď si ho naberu do speciální injekce, pomocí kterého budu nalévat na pánev. Babička se asi nudila. Hej, jste tu s námi? Ujoj! Jak jsem se nechala tím mícháním unést? Je nejvyšší čas začít smažit. Emma miluje medvídky, takže udělám roztomilé páčinky ve tvaru jejich hlaviček. Wow, já nevěděl, že takhle jde. Ale prostě s tím dělat takovou práci. Stačí to prostě, že nevlíte, pánev. Chvíli počkám a obrátím to. Suzy, takový hnus nežeru ani psy. Podívej se na moje úžasné mini palačinky. Obzvlášť vynikající budou, když je zkombinuji s čerstvými jahodami a sladkým banánkem. A budou se jí super snadno, protože z nich udělám jednohubky. A tak nesmí zapomenout na čokoládový sirup. Díky němu to ženu bude ještě lahodnější. Zajímavé, to se musí nechat. Ale Emma si stejně vyberu moje medvídky. Hlavně, když ani dám ještě šlehačko. A z borůvek jim udělám malé hubičky. Vy nádhera. A s pomocí čokoládového sirupu jim udělám krásná očička. Vy už to máte všechno hotové. Musím zrychlit. Proč se mi ta palačinka zasekla? Emo, můžeš je chutnat i takhle, ne? Co to je, praboha? Dobrou chuť, mlčko. Všechno to tak krásně vypadá. Až na tuhle palačinku v pánvi. Co to vůbec je? Vypadá to, jako by před mnou už někdo se žvíkal. To je nechutný. Tuhle palačinku jíst nebudu. Smrdí. Fu. A chce mě zabít? Ne, to není dobrý. Dobrá, je nejvyšší čas ochutnat tyhle malé palačinkové jednohubky. Moc mi to chutná. A teďka ochutnám tyhle rozkošné medvídky. Podívejte se, jak jsou dost milí. A taky jsou moc dobrý. Babi, ty opravdu děláš ty nejlepší palačinky. Gratuluji ti k vítězství. Říkala jsem vám, že znám somnoučku lépe než dokoliv jiný. Kež bych si teďka mohla dát něco dobrýho. Vydala se spoustu energie na namalování tohohle obrázku. Potřebuji doplnit. A to je moje nejlepší jídlo, udělám to. Moje milovaná vnučka. Těstoviny. Nemám tušení, co to je. Nejdřív musíme vařit špagety. Dobrá, prostě budu opakovat po ostatních. Něco z toho vzejde. Asi ten provázek nebudu potřebovat. Myslím, že bych ho radši měl sundat. A teď všechno vložíme do vařící vody. Sakra, nevědou se do hrnce. Budu to muset ohnout. Nevěděl jsem, že to tak těžký. Podívej se na babičku tedy. Ona ví, jak se vaří špagety. Vložíme je do vody, počkáme, až se nahřeje a voilà. Do hrnce se všechno vejde. Povedlo jste prostě báječně. To myslíte vážně? Vůbec to nepadá jako těstoviny. Profesionálové vaří jinak.
Máte se do mě co učit? Tak, pravé těstoviny si musíte vyrobit sami. Na to budu potřebovat mouku a vejce. A mal bych vzpomněla. Nezapomeňte přidat rostlinný olej a sůl. A teď se to musí pořádně promíchat. To se mi líbí, je to tak uvolňující. A je to, těsto je hotový. Je čas ho rozválet. Vyžaduje to trochu úsilí, ale to nevadí, je to zvládnu. Pro perfektní jídlo jsem ochotná udělat cokoliv. Tak, těstoviny jsou hotové. A teď je uvaříme. Většina práce už je hotová. Teď se budu věnovat mořským plodům. Jsem si jistá, že si Jess tyto těstoviny zamiluje. Vezmu velké čerstvé krevety, oloupu je a smažím na másle. Poslední věc a je hotová. Bellissimo? Co to sakra je? Nejlepší na těstovinách je sýr. Co to děláš, Tede? Snažím se dostat ven. Přilepili se. Sakra, nejde to. Dobrá, budu to muset zdát. Musím najít jinou variantu. A, mám to. Vezmu na to žvíkačky. Budeme dělat, jakože to jsou sladké těstoviny. Ozdobím je želé a čokoládovou polevou. Super. Sám bych je odmítnul. To je originální. Dobrá práce, Tede. Tak, tak, podíváme se, co pak tu máme. O, krevetka. Ráda bych ji ochutnala, vypadá dobře. A taky docela hezky voní. Je to docela dobrý. Půjde to, když máš opravdu hlad, ale víc už nechci. Radši se pohlednu po něčím jiném. Zdá se, že je to hodně síra, to se mi líbí. Ale makarony jsou slepené. I když, tam jsou taky pusy. Můžu si to dát celé rovno do pusy. A co je tohle? Vypadá to zajímavě. Vůbec to nevypadá jako těstoviny. A jsou to žvějky. Super, je to vynikající a klidně bych jedla od rána do večera. Chutnají božsky. Vítěz je jasný, sladké těstoviny. Jo, povedlo se. Začínám tomu přicházet na chuť. Trocha trpělivosti tedy. Další pokrm už je na obrázku. Hot dog, to je snadný. Hej, co to děláte? Ty párky se musí smažit? Tedy hlupáčku, syrové párky jíst nemůžeš. Vypadá to, že teď muset hrát podle těchto pravidel. Vezmu si olej, jestli vám to nevadí. A k čemu je tohle, nechápu. Nepotřebuju to. Prostě nalou všechny olej na pánev a je to. A teď zapnu nejvyšší výkon. Obávám se, že tohle nic dobrého nebude. No a je to. Olej rozehřátý, je čas na smažení. Ne, nedělej to tedy. A to proč jako? A já už vím. Proč se to neřekla dřív? Udělejte něco, nebo se popálíme. A je to, pane, jsem se zbavil. Je to skutečná věc na zabíjení. Za co, babi? Příště se zeptej, než co uděláš. A to je vůně. Dokonale osmažené. Je čas poslat ten párek rovnou do housky. A teď přidáme hořčici a je to. Vypadá to perfektně. Tedy, co zase děláš? Rozhodl jsem se osmahnout ten párek plynovým hořákem. Tohle se váží dobrý, že? Podívejte, jak je to kruka křupavá. Úžasný. Zase si děláte, co chcete. Kdy vás pustil do kuchyně? To fakt nechápu. Nezapomeňte, že vše musíte dělat sami. Nemůžete použít žádný polotovary. Začnu tím, že si udělám těsto. Je to jednoduché. Mouka, vejce a mléko. Podívejte se, jak se to hezky promíchalo. Super, tak jak to má být. Teď vezmu párky a sýr a navléknu je na špejle. Perfektní. Už se mi to líbí. Naleju olej na smažení do malého hrnce a budu v něm smažit párky v rohlíku. Už to moc nezbývá. Omotám párky a sýr do těsta a obalím to do čipsu. Udělá to křupavou kurčičku. Namočím to do oleje a počkám, až se ten hodok usmaží. Hotovo! Dívejte a závěte. Nakonec přidám omáčky, kečup a hořčici. To je perfektní. Kate je skutečný mistr. Nenechme se rozstylovat, ještě jsem neskončil. Musím na to najít víc omáček, aby to bylo hezky šťavnatý. To už je jiná věc. Je mi líto, ale nemyslím si. Vybírat budu já. Tak, co to bude tentokrát? Panebože, to je hnus. Nechci si s tím špinit ruce.
A tohle je docela dobrý. Uvidíme, jestli to bude chutnat stejně. V pohodě, ale tam máš moc těsta a málo náplně. Zbývá poslední varianta. To je ale kurčička. To se mi líbí. Je to fakt výborný. Gratuluju, to je to nejlepší, co jsem tě ochutnala. Hurá, ti se můj pokrm zamilovala. Nechápu, na co nám bude tolik ovoce a zeleniny. Je to jednoduché, Tede. Budeš dělat koktejl? Jděte do toho, jídla je na stole dost. Jsem si jistá, že zase budu nejlepší. To se ještě uvidí. Jednou už jsem vyhrál, je čas to zopakovat. Budu popsat všechny sladkosti, co tu jsou. Jessy mě odolá, uvidíte. Čokoládové sušenky, želé, bonbony, co může být lepšího? A přidám ještě všechny druhy limonád, které mě napadnou. A bude se sladká bomba. Tak kde je tlačítko? Je čas to všechno rozmixovat. Jdem na to. Nejsem si jistá, jestli je bezpečné jíst tolik sladkého najednou. Půjdu jinou cestou a udělám něco opravdu zdravého. Budu potřebovat zeleninu, co nejvíc zeleniny. Zelenina. Ta cibule tak hezky voní. Páně, a ty okurky jsou tak křupavé. Málem bych zapomněla na rajčata. Dodávají sladké chuti. Všechno asi půjde mít si mixéru, perfektní. A přidám trochu zeleniny nakonec. Stačí jeden doušek, ať se po tomhle koktejlu hnedka povzbudí. Uvidíte, že jí to dodá sílu na dlouho. To je nechutný. No. Bojím se představit, co chuť tohle nápoje. Setuju se na Jess a udělám něco výborného. Yeah. Vezmu si meloun, ten bude základem všeho. Odříznu vršek a vezmu mixér. Ten je tak výkonný, super. A teď udělám náplň. Tomu se mi hodí jiné druhy ovoce. No, moc to už nezbývá. Potřebuju kokosové mléko. Tak, to je perfektní. Dám tam brčka a může se ochutnávat. Líbí se vám to? Jess, všechno je hotové. Je čas si vybrat. Dejte mi moje koktejly. Páni jsou tak různé. Vůbec nejsou podobné. Co v tom asi je? Nevypadá to moc dobře. Fuj, to je nechutný a moc sladký. Nechutná mi to. A tahle kejda mi děsí. Má nějakou nezdravou barvu. Fuj, proč jsem to ochutnávala? Mám se pozracela. Poslední koktejl vypadá velmi pěkně. Zejména na pozadí ostatních. Páni, je tu moje jméno, to je milé. A chutná to úžasně. Autor tohoto nápoje vyhrává. Chci ještě. Zase já, pěkný. Co to je, dorty? I když nejsi zrovna známý tím, že bys byl chytrý tedy, tentokrát máš pravdu. Dort, to je hračka. Použiju si vlastní recept, Jezo miluje. Nejdřív musím udělat krém. Vejce rošlehám a nechám tam jen bílky bez žloutku. Tak se sem nevyšlehají do nadýchané pěny. A teď cukru na oslazení. A všechno to hezky smícháme. No a je to. Super, bílky jsou našlehané. Krém mám hotový. Stačí ho namazat na ty pláty. Je to trochu křivý, ale je to pěkný, líbí se mi to. Namažeme ho krémem. A posypeme krásnými posypky. A ještě přidáme čerstvé jahody ze zahrádky. Ty se sem dokonale hodí. Páni babi, to není špatný. To není pro tebe, Tede, ty to víš. Dobrá, dobrá, budu shodit svého. Radši dodělám svůj dort. Želé medvíci a čokoládová poleva. Tahle kombinace by mohla vydat na začátku, takže mi pomůže i teď. Dám tam ještě jeden plát a poluju to jahodovou polevou. Myslím, že to bude super. A poslední, chybí tomu ještě tyhle ty syté bonbóny. Výborně, a co dělá Kate? Jako vždycky něco zvláštního. Na vašem místě bych se tak nesmála. Uvidíme, co povíte, až uvidíte můj hotový desert. Nejdřív musím dělat karamel. A teď vám ukážu můj trik. Slibuji, že budete ohromadi.
Balonek naplněný vodou zlou karamelem a nechám ho vychladnout. Teď to rozříznu a voilà! Jedlá miska na desert je hotová. Co by na to? Už to není moc vtipný, co? Dám sem piškot a šlehačku. Na zdory své jednoduchosti bude tento desert naprosto vynikající. Sotva se držím, abych to sama neochutnala. Ještě polejme jahodovou polevou a posypeme to, aby to bylo hezky barevné. To je vše, hotovo. Pláni, to je vážně dobrý, Kate. Uvidíme, kdo vyhraje. Tolik dortů. Oči se mi rozbíhají. O tomhle jsem sněla už od začátku. Ať je první tenhle maličký. Je to krásný. Mňam. Je to perfektní. Zajímalo by mě, jestli tenhle velký dort překoná ten malý. Mimochodem něco mi to připomíná. A, už vím. Je to babičin recept. Myslím, že jsem si vzala velký kus. Ale stála to za to. Je to mňamka. No, tak se pustíme do posledního dortu. Bombony nahoře, to je originální. Páni, to je taky moc dobrý. Ani nevím, co si mám vybrat. Každý dort je svým způsobem výborný, ale babičin dort mi chutná nejvíc. Já to věděla. Děkuji ti, děvče. Gratulujeme.